Já jsem Skřivan, tohle je Gamerbox a vítejte u dalšího gameplaye z League of Legends. Dneska jsem hrál na mapě 3v3, hrál jsem za Siona, za kterého jsem teda pěkně dlouho nehrál a finálové skore je 12-3 a nějaká asistence, to už si nepamatuji. A u minulého videa jste mi psali, že prý to byla kustomka a nevím co dál ještě. Kustomka to nebyla, byla to úplně normálně založená hra, prostě akorát se třema kamošima. A v tomhle videu to teda fidil trošku Twisted Fate a z protějšího týmu Shaco, ten to fidil ještě trochu víc, takže si myslím, že to bylo nějak tak vyrovnané. Takže tímto se s vámi prozatím rozloučím a video si užijte. Čau. Minions have spawned. The altars will unlock in 30 seconds. Have unlocked.
Thunder.
Team's turret has been destroyed.
Purple team's inhibitor has been destroyed. Team's turret has been destroyed. Team's inhibitor is respawning soon.